Letos o Vánocích v tom nejste sami a díky O2 Extra výhodám není třeba rozbíjet prasátko. A je tam toho opravdu hodně. A abyste měli představu, podělím si s vámi o pár tipů, které se líbí mně. Pokud hledáte dražší dárek, mám pro vás tip. Jsou to tyhle dva pěkné telefony s atraktivní cenou. Huawei Mate 20 Pro můžete pořídit o 3000 levněji. Jedná se o žhavou novinku se 4-bodovým ultraširokým fotoaparátem s umělou inteligencí a možností dobíjet bezdrátově další zařízení. Zdá se vám to jako telefon z budoucnosti? Chcete vědět víc? Podívejte se na naši video recenzi smartphonu Huawei Mate 20 Pro. Samsung Galaxy A7. Korejská novinka se pyšní čtečkou otisku prstů na tlačítku na boční straně těla telefonu a funkcí rozpoznávání obličeje a uživatele potěší i 6-palcový Super AMOLED display, který tě vtáhne do děje. I tento model spolu s dalšími od společnosti Samsung lze koupit za překvapivou cenu, no mrkněte sami. Dejme smartfony už stranou a pojďme se zaměřit i na menší dárky, který určitě potěší. Výběr na webu O2 Extra výhod je veliký a tohle jsou tipy, které určitě využiju. 20% sleva na celý nákup do obchodu Orsay? No to je jasná volba. Touto slevičkou potěším přítelkyni i sestru. 20% dolů z ceny na Tesco nerezové hrnce a sady je sice klišé, ale věřte mi, že maminkám a babičkám stejně radost uděláme. Nikdy nevím, co tátovi, ale ne letos. Našel jsem pro něj krásný vánoční bonus 40% do Focus Optik na dioptrická skla včetně multifokální. Všichni se mu složíme na nové brýle, které v jeho případě vyjdou skoro na cenu ojetého auta. No a pro mé kámoše vybírám cool dárek. Sám jsem si fakt oblíbil trenýrky z trenýrkárna.cz, na které nyní získáte slevu 17%. A jaký tip máte vy? Už víte, co nadělíte pod stromeček? Najděte si dárky a ušetřete díky O2 Extra výhodám. A výběr je opravdu široký, například Albi, Klenoty Aurum, Orsay, Stoptime, Bonami.